nejde někomu odevzat ten nejlepší loot, vole. No, modrá tam to písmovka všechno, to je píšel. Jdeme ještě loot pro krále, tak to nějaký si zaslužil. Tak to dvě česty nula kladě, vole, no. Pěkný džip se stráčka, no. Kama, ten štít není zas tak bad. Ale na si dala rána kšelit. Ale no, já jsem viděl jsem nějaký typy a tracky od Alkana, že skrz to může střílet nebo co. Podíval jsem, ne? A bankerovala. No, to jsem dostal největší hovno. Já hodím ty splasha. Utač, utač ty čuráku. To nejsou asi slavě. Jseš vymrdanec, kámo, vič? Tak se jen říká, že to bych se nevolil tím. PIČO! Come on. Nemůžeš jít dozadu, nepůjdeš. Ty prostě, já si chtěl editnout ty schody, já jsem si myslel, že jsou tvoje. No jako, kam se jde jako, ale... Tady je shield kek. Jako to mě třeba ne dneska má. No tady ti, že mám perky, když já nemám, kámo. To nemá. Nemá, řekl. Nemáš klíč, vole, náhoda? Má. Ale. Když mě debutli toho hovna, vole, co jsem zabil. Máš klid nebo ne? Nemám, ale ty čo jsi to říkal. Tak já nemám, jo? To je vole, chalupka je rozmrdaná, pár hoven. No, jsem byl někdo s kladivem Kingu. Je to možný, ale klidně. To prostě nevíš vůbec. To na druhou vlapr násko. Čekaj, není tam něco vole, nějaký posed? Ale tam hovno. Tak já mám docela hovno, vole, na ten. Tak ale docela tam bylo všechno, no. Byla? Byly tam čtyři splashy, ty kunda. Byly? Já. Já chillu. Chillu? Máš splasha? Já mám, ale nic se vám nemá. Pojď dolů, pojď dolů, pojď dolů. Pojď vedla, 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 dělej. Tak to jsme píče, vole. U mě hrozně má, trekli. U mě low. Hej, ty kokota. Ale čekáš, vole. Víčka, no, máš tady fellow thunder. Já už mám. Máš tady kladivo u mě. Já mám. Ježiš piče, posy, vole, rozjebáno. Já tím splashe asi, nebo jsou tam splashe? Jo. Kde z nich tady je? Aha, počkej, mám to rozjebáno. Prosím. Piče, zásobní. Nice! Mám tři kluče a tady ještě jedna bíka. Kamo, mám si vzít to USPčko, když mám vole perky na pistolku. Ne, to je sračka, co? Ale tady už jí máš. Ona není automatický, že jo? To není takový lovely posyp, vole. Krev a skákej ty kurva. Aha, jeden, vole, to je tanka. Druhý jde vzadu. Krek, krek, lej. No. Cracklay vole, na hit. To je chcanka ty pičo, kámo. Aha, nevidím. To je jedna vola. No to není jedna vola. Tak jako bys viděl, že mám to své tanku, ty pičo. Už ho zabili, jo? Co
Představ si, jestli to bylo. Jo, tady. Zabili ho z boku hned, takže jsou na tom hradě. Ty pičo, no. Máš tady zlatou. Lovely. Já mám třeba lepší mail. Jsou tady týpci, vole, na tom hradě. Ten tam se nedá stavit, ale nikde, pičo. Vždycky nechám jedna odklad vyle do píče, vole. Tak ty hlupo se mohla prostě trefit ve vzduchu, vole. Čau. To jsi nedodával čus, mám kej pocit. To jsi ty? Já mám to. Aha. To se banger zóna, kámo. Tady nahoře, kámo. Už tam je, ten není tady někde. Ale tak mluvil to do píči. Tak já tam jsem tak za 20 sekund, ja? Pohodně. Tady je pak píper, no. Na... Ty jada. V tom malém hradu byl týpek. Tady u mě. A... Čupí tam, vola, dole. Tady. Bacha, jsou tam dva, jo? To nahoře, jo? Jo? Nahoře. Ještě opěrná. Co já stavět, kámo? Kámo, kde jsou? Tady pod náma. Tam se nebude dát stavět, ti říkám. Oni tam pak jsou. Ježiš, to je Alkan taktik! To je Alkan taktik, pičo! Že to kam pozval čura? Alkana, ty pičo, to děláš, mám jako kota, byl to arény. Pičo, ne. Jsem lagu. To bude sám. No dobrý, já mám hápka, počkej. Pičo, teď se nikde já stavit. Čeleš? Ne. Mám tady noklýho. Já ho myslím. Řekni to. Ty kurdo. Ježíš, jsem mimo, kámo. Jak jsem mimo? Ty jsi mimo. Kámo, ty jsi mu nechal, já že mám třeba bylo jen nahytovaný, ty píče, než mám 100 na 100.